Za ňou... Ty krávo, tak tohle bylo, kámo, hodně close teda. Okej. Kámo, to bude docela sranda to odvážet, ale tak my na to tu budovu máme docela blízko, takže to je dobrý. Teď se nám to tady vyloží. Co se tady stalo? Halo? Čau, já jsem Senečeky11 z Gamekeepers a já zítám u dalšího videa, no a dneska tak tady máme pokračování z druhé série v multiplayeru Farming Simulatoru 22. GKCZ mikiny, kšiltovky, trička a mnoho dalšího najdeš na našem e-shopu. Odkaz v popisku videa. Já vás tady všechny vítám u dalšího pokračování naší multiplayer série, druhé multiplayer série Farming Simulatoru 22. A ty kráso, jsem zvědav, co tady dneska zvládnem všechno udělat, ale myslím si, že bychom se mohli asi dneska vrhnout na ten chmel, protože jsme tady dle už na to předtím kupovali ve slevě nějakou tu techniku a tak dále. Což bude docela zajímavý, protože budeme teda muset ještě na to koupit nějaký to pole, ale to se zvládne. Se skvěle podívám, co tady provedla mezi tím farma diváků. Koukám, že pole zatím ještě asi žádný nekupovali. Já se mrknu, jak jsou na tom teďka rozpočty farem, ať víme. OK, farma diváků má teďka 38 mega, dobře, asi docela vydělali těma misema, předpokládám. Pěkně. A jo, my tam máme asi ještě odvoz spoletý slámy. Dobře. OK. Tak to se krásně, ty vole, to ani není uvázaný, dobrý, já se to musím uvázat, dobrý, dobrý, dobrý. Už jsem se lekl, ty kráso, já bych málem popojil bez toho uvázání. Naštěstí dobrý, to se zase skvěle pojede, ale dobrý, je to podle mě méně vrchovatý než předtím, bych řekl. To teda drží hodně pochybným způsobem. A já teda, kámo, zkusím ale vymyslet, aby jsme s nimi nemuseli jet úplně přes celou mapu. Tak zkusím vymyslet nějaký bližší prodejní místo, on tam třeba nebude zas takový rozdíl. Kámo, ty prkna mají už hodnotu 7 mega, jo. Dobrý. OK, to jsem na to docela zvědavý, jo. To je docela slušný teda, no. OK. Každopádně, proč nám to nepíše slámu tadyhle, teďka v tom seznamu? To by mě docela zajímalo. To by totiž mělo podle mě, ale OK. Tak každopádně sláma se za nejvíc prodává výkup slámy, ty bude to nějaká dobrá cena teďka. Kde je výkup slámy? No, jak je to blíž, no, je to blíž. OK, jako, taky to není úplně blízko, ale... Ne, když ji máš naloženou? Aha, OK, OK, možná bych to musel odvázat, je to možný, no. Je to možný. Ale jo, tak já to, počkej, tak kudy to vezmeme? Že bychom to vzali tady po té hlavní takhle? Jo, to bude docela dobrá cesta. To vezmeme tady dolů rovnou a to asi půjde. OK, OK. Ale to nešetří pořádně plný plyn, to jsem měl i minule plný plyn. Kolik máš teď půjčku? Hele, nula, zatím jsme se nic nepůjčovali, ku podivu. Zatím... Ty krávo, tak tohle bylo, kámo, hodně close teda. OK, tohle bylo hodně close teda. Dobře. Tak hele, vyložíme tady ty balíky. A tak, opatrně. Krása. Vykládáme, schválně, jestli se to pobere. Ty vole, dobrý, to by se možná mohli zvládnout i vyložit takhle. Kamo, nejlepší jsou ty postihy vždycky za to environmentální score, to je vážně, vážně super. Tak jo, nejlepší bude asi, čekaj, já najedu takhle a počkej, možná se tady povede. Já dojedu takhle a může mi to Mirek zkusit schválně schodit z toho. A možná tady ty se i rovnou takhle poberou, jo, to bude dobrý. Počkat, proč se ten balík neprodal ještě? Jo, on se bude muset sundat z těch vidlic asi. Aby se toto, jo, dobrý, OK. Ale jo, tak nějaký přivýdělek i za ty balíky budeme mít, to je docela fajn. Tak, pěkně, OK. Nejlepší, máme úplně tu nástavbu už odřenou totálně, tyjo. Balíky teda vyložené, pěkně, dobré. Víte co, já nechám teďka, jestli to zvládne dojet samo. To bylo určitě vypočítané, rozhodně jsem to do toho ajíčka malem neposlal. Tak. Počkej, já to teďka pošlu tu V3S-ku tady někam sem třeba. Aha, tak ne. Dobře, tak sem třeba. Pojede nebo nepojede ten zaměstnanec?
Někdy mu úplně přeskočí a prostě řekne si, že nejede, ale někdy to funguje úplně v pohodě. Zase ručně, když jsem nic neudělal, no, tak nic, no. Tak počkej, já zkusím popojet, jestli se to chytne tady, když budu přímo takhle na té cestě, třeba jsem byl moc na kraji. Počkat, ještě bylo to, jo, jít do to máme, no, tak asi dobrý, ok, tak schválně. Chytne se to? Dobře, tak ne. Tak nic, no, tak nevadí. Ok, tak já s tím najdu teda na farmu, ono to je docela blízko, tak to vezmem tady horem. To bude docela dobrý, já si označím třeba ten obchod. Vezmem to tady doleva, tak to bude asi nejrychlejší, takhle. Tak, pěkně. Koukám, že tady už má docela to, docela farma diváků, dost techniky. Už tady docela prostoru zabrali, ale pohoda, hele, my tady máme pořád tamhle, tak my si můžeme třeba vzít tadyhle ty tři haly. To bude nejlepší asi. No, já bych se ale teďka podíval teda asi primárně, očkej, tohle odznačíme, ať nám to tady nepřekáží. Zkusím promyslet, že bychom se mohli vrhnout na sklizeň chmele. Tak bychom mohli teďka asi koupit klidně nějaký to pole. Kde by se mohli se vrhnout na sklizeň chmele? Já myslím, že jo, že to asi teďka uděláme. To zní jako plán, jestli to počkat. Jo, je to připravený ke sklizni, tak dobrý. Je dobrý, že těch polí je tam jako více různých. Takže fakt můžeme klidně koupit nějaký... Ty vole, tady ten stav půdy, ačka, já se skryju, ať vidíte ten stav půdy. Jo, ono to je takhle dohromady, ok. Výnosový potenciál je fakt skvělý, koukám. Ale to je kvůli tomu, že to nebylo ještě nějak jako udržovaný v rámci toho precision farmingu. Kolik to stojí? 15 mega, ok, tak to fakt ne, 15 mega. To je strašný rozdíl, ty vole, tak jo, no. No, myslím si, že je celkem jasný, co jediný můžeme koupit, protože jediný pole, který můžeme koupit s chmelem, tak je to jediný, na který máme prachy, že jo, takže si myslím, že není co řešit. Protože tohle všechno je hrozně drahý, takže já bych koupil prostě tohle malý pole zatím. To stojí jenom 800 nebo 900 tisíc, to je dobrý. Ok, tak to koupíme. Protože je jediný pole s chmelem, na který máme nějak normální peníze. Tak, koupíš na tu nákladní nástavbu korba na vše? Stojí 25k, jo, to určitě můžem. To se nám docela bude hodit. Jo, to byla, to, jo, počkej, korba na vše, tato, yes. Ok. Jo, tam není ani žádný víc barvičky, takže tam není co řešit. O, tak tu koupíme, to stojí jenom 25 tisíc, to je v pohodě. Tak, ok. No, a tohle je teda to naše pole. A já teda poberu hele toho... Jo, my tady máme hezky srovnanou i techniku, takže pěkně. Aspoň tady hezky vidět už, co všechno máme. Jako docela toho už máme, jako ve výsledku. Už tak vezmem. Já musím teďka vzít tu Proximu, protože s tou se musí sklízet chmel. A vrhneme se na tu, na tu sklizeň pomalu, tyjo. Já se schválně ještě mrknu na... dá se do té korby na všechno vykládat ten chmel, nebo na to musíme ještě koupit něco special? Ono nevím, jestli by se to do toho úplně... Očkej, já se podívám, jestli nám to tady ukáže. Nějak moc symbolů, jo, myslím, že jo, tohle... Kam, tam můžeme dát i slepice, vtf, dobře. Tak jo, no. Já se bugnul do sloupu na farmě. Nějak brzo, ne? Aha, dobře. Počkat. Oh, dobrý. Jo, to bylo trošku tvrdší. Ne! On se mi tam chytil. Počkat. Dobrý. Mě se tam chytilo to. Já to musím vyndat. Dobrý, všechno v pořádku. Všechno v pořádku, všechno domyšleno samozřejmě. Pohodička. Máme tam i speciální asi vlečku na chmele. Jako můžeme koupit special vlečku na chmele. Ono to bude takový jako... Že využijeme aspoň tu custom vlečku na to. To je fakt. Já se podívám, kolik stojí teda. Teď si můžeme schodit asi i to závaží. Ta konfigurace na ten chmel už tam máme, na to, u té Proximy, takže to je dobrý. Tak, já tady ještě... Schodím to závaží rovnou, ok, no a... Kde jsme? Počkat, já jsem... jo, to máme tady dle, to vybaví na ten chmel. Ok, to se nám tam bude muset nějak nahodit. Tak, doufám, že to zapojím nějak správně teďka.
To se pozná. Ale my se tam budu muset nějak dostat. Jo, to je možná opačně, co? Já jsem to naposledy používal ve Farming Simulatoru to 19. Ale když tady najedu takhle, doufám teda, že to tam bude hodit. A jo, super. Tak se nám to nahodilo, OK. Pěkně. A máme to tam, to je super, že tam na to máme takhle vyloženě special techniku. Si pamatuju, jak v první plechový kavalérii 19 farmingu jsme to squeezali kombajnem. To bylo krásný samozřejmě. Velice reálné. Wow, dobře. No, takže tohle to bychom měli a já bych teda schválně si zkusil mrknout, co tam ještě na to special máme. Chmelová technika. Jo, a je tady vyložen vlek na chmelovou révu. Co jsem tak viděl, já myslím, že to jde asi dávat i do jakýkoliv normální vlečky, protože když se třeba podíváme klidně na tu vlečku šálek, tak tam co si na tom, myslím, že tam ten symbol byl. Já jsem ho tam viděl. Tady ten symbol, to by mělo být podle mě to stejný. A tady je ta sušená, já myslím, že jo. Ale já stejně vezmu tu, já vezmu stejně normálně tu vlečku přímo, co je na to dělaná, protože to bude takový lepší. Kolik to stálo? Doufám, že to teda není moc drahý. A to je docela dobrý. 300k. Tak to můžeme vzít. OK, takhle vypadá. Poberem. Ale dobrý, pořád máme 7,5 milionu. A hlavně, já myslím, že na tom nebudem úplně špatně. Možná to vypadá, že se nám docela zúžily finance teďka. Ale co jsem se tak koukal, tak to vypadá, že fakt těch prken tam máme hodně, co jsme předtím vyráběli, takže samozřejmě dáme vyrábět jako potom palety, ale myslím si, že jako by tam i část se možná mohla prodat, protože ono, když se fakt podíváme tadyhle na tu výrobu těch prken, kolik tam ještě je? My máme 200 000 litrů prken, skoro. Ty krásu, to je nějaká přebustěná ta továrna, ne? Kolik tam ještě je dřeva? Už, OK, už došlo dřevo, dobře. Ale je tam i štěpka a je tam kámo skoro 200 000 litrů prken, ty vole. A podle mě se teda docela, OK, palety se určitě jako vyplatí dělat ve velkým potom. I kdybychom je měli prodávat, protože podle těch cen těch palet. No to bude ještě zajímavý, ty vole, uvidíme. Štěpky 71k, to jsem nikdy neměl ani za 10 let. Já se trošku bojím, že ta výrobna na ty prkna bude trošku nevyvážená, že to jako vyrábí toho až moc rychle. Ale jako uvidíme, no. Jo, on mi to už to koukám, už si spal, dovezl, OK. Pěkně. Tak super. Tak já si to asi rovnou tady zapojím, OK, díky. Ještě ten kultivátor, jo, ještě jsem tam dělal další techniky, další technika pak je do chmelnice. Ale to bychom hádám kupovali až pak třeba na jaře. Nebo to budeme potřebovat asi pak až později, ale tak to uvidíme. Tak. No a my pojedeme teda, počkej, kudy to tam projedeme? Kudy to bude nejlepší tak nějak? No asi tudy vlastně takhle. Jo, by se to dalo projet i tudy, jo, to bude asi vlastně rychlejší. OK, tak já to vezmu dolů, to bude asi ve výsledku rychlejší. Já si nejsem jistý, jestli to vůbec budeme moc nějak vykládat jako do té V3sky. Jako uvidíme, ale kámo, teď jsem teda na to zvědavý, jak to tady budeme mít. Takže já to zkusím normálně zapnout. Jo, rozložit prvně. Pravděpodobně. Čekat. Rozložit X-kem, ne? Bych se to rozložilo. Předpokládám, počkej, to máme tadyhle. Jo, takhle, já musím možná rozložit tu vlečku. Počkej, rozložit řezačka, ale X-kem to teda nic nerozkládá teďka. Jo, V-čko dám, jasně. Aby se to jako spustilo. A teď se to zapne. Jo, už se to zaplo. A tohle asi nemusíme rozkládat takhle teďka, uvidíme. Ty vole, no tak to si užijem teďka. To si teďka užijem, doufám, že tam najedu nějak trošku normálně. Tak. A schválně. Či pobere to, už to bere, dobře. Zvládneme to takhle. OK, dobře.
Počkej, my by se měli pobrat jenom jednu, ne? Tam podle mě, ale nějak se to zádně bere komplet takhle. Okej. Kamo, to bude docela sranda to odvážet, ale tak my na to tu budovu máme docela blízko, takže to je dobrý. A já si myslím, že to ale, že ten chmelník potom asi do té V3 nedáme, si myslím. Bude to obě naraz, jo, ono to, jak to má nějakou tu pracovní šířku, tak pohoda. Ta očka by měla být rozložená, asi to dává větší smysl. Tak to takhle rozložíme a už se nám to tam láduje. Tak. Jo, už jsi psal, že by když tak mohl odvážet tu vlečku. Nebo že bychom koupili ještě druhou vlečku. Jako ono by to bylo slušný, no. Jako mě se nechce do toho investovat tolik teďka, ale ono se to nezdá. Jako bylo by to dobrý asi, no. Já se pojďám ještě do toho bazaru, jestli tam není nějaká sleva, není. Tady jsou blbosti teďka, nebo nejenom blbosti, ale jako není tady teďka nic, co by nám v tomhle úplně pomohlo. A jako ono to není zase tak drahý. Stálo kolik? 300 tisíc nějak? Myslím, že jo. No, 381 tisíc, tak já koupím ještě jednu. Můžeš jí když tak uzispal dovést mezi tím. A budem to dělat tím způsobem, jak se tady někdo psali, no, že vždycky se jedna to, že se vždycky jedna, že já tu svoji potom odpojím, uzispal si ji zapojí a odveze to do té chmelnice, já to zase potom poberu tu prázdnou a takhle to budeme provázovat vždycky, jo, to bude asi dobrý, ve výsledku asi nejlepší, takhle jako na ten odvoz. Jinak je super, že ta chmelnice, teda že ten chmel normálně se dá tady dle, normálně stavět. Když si dám tady stavbu, tak máme normálně u těch sadů, tak tady máme takhle možnost to normálně si udělat vlastní tady. Takže pěkně, nevím teda úplně, jestli to potom bude tam vypadat takhle hezky, že tam možná nebude mít to takhle provázaný a tak. To nevím, to jsme ještě přímo neskoušeli. Ale je tam ta možnost, každopádně. Ale myslím si, že ty lana tam potom asi nebudou, podle mě, protože... Či už tam plný, aha. Tak to bachá. Okej. No. Ale já to tadyhle teda asi můžu tu vlečku zatím složit, klidně. Tak, bude muset bacha, aby jsme to tady neničili. Tak. Neskoušel jsem a někdo vcel, že lana tam nebudou. Hádám, že asi ne, no, protože to bude fungovat jako podobně jako stavba vinice, takže tam ty lana by asi být úplně nemohly, no. Se obávám. Tak, pěkně. Jo, hádám, že vlečka je taky stejná, jako bychom měli v 19 předtím. Tak, hledáme to. Počkej, tady jsme teda přijeli. A my tady teda máme česačka sušárna. Jo, a tu teda vlastníme, takže hádám, že sem bychom to teda měli moc dovést snad. Tak, akorát se teda musíme tady nějak dobře dostat, jak to tady máme, ty krása teďka. Jo, takže bychom to měli dovést semka? Asi jo. Nasouvej tam, asi jo, no tady bych asi úplně nechtěl jako si rozbít traktor o to. Tady jsou dva vykládací body. Tak já to prvně zkusím sem, nejsem si tady jistý, jestli to nebude spíš na to druhé místo, ale uvidíme. A jo, dobrý, jde to, tak asi pohoda. Nabízet to nabízí, já tam ještě přijedu trošku blíže. Tak. Jo, super. Počkej, já se na to podívám tadyhle, jak nám to tady vypadá. Prolezl jsem to vlečku. Tak, teď se nám to tady vyloží. Uvidíme, jestli tady bude i nějaká jako víc animace nebo něco přímo. Co se toho týká. To uvidíme. Počkej, nevím, jestli se nám to už zaplní. Že tady napíše, že tam je 100 litrů. Jo, teď se to bere takhle, OK. Jo, máme tam 14 000 to, máme tam 14 000 litrů. Chmele, a já se podívám ještě semka. Jo, tadyhle musíme počkat, jo, aktivovaný to máme, ale my tam budeme potřebovat ještě vícero věcí. Jo, my tam budeme potřebovat ještě topný olej a palety. OK. Teď uvažuju, kde sebereme ten topný olej, jestli to musíme koupit, anebo jestli to potřebuje někde vyrobit. Koupíš v rafinérii, OK, v rafinérce, dobře. No tak to bude sranda ještě.
Uvidíme, nakolik nám to vyjde, ale palety budeme mít, protože to už tam vyrábíme, proto jsem je taky chtěl předtím vyrábět, aby to bylo v pohodě. Jo, a na to budeme potřebovat cisternu ještě, OK. A já teda s tímhle s tím teďka asi zajdu zpátky na to naše pole. Počkej, tak to bych se mohl nějak rozumně otočit jako zpátky a projet to tam tudy asi. Oj, co dělám? Ne, to převrátím. Dobrý, všechno v pohodě. Mám dát vyrábat ty palety z prken, jo, asi klidně můžeš. Zkus to sypat do té praky jako přímo, to je zbytečný, tohle je lepší, ať využíváme tu vlečku takhle přímo. Hlavně ono, ta vlečka, tak máme přímo jí za sebou a to by musela opravdu jako ta V3S-ka jít přímo za náma, to by tak bylo taky trošku pochybný, já myslím, že to bude nejlepší. A potom se to jenom přepojí vždycky a ty vole, jsem zvědavý, jak se mi povede najet teda tadyhle. Na tom kraji, no to budu muset vzít z té druhé strany potom, takže já to teďka projedu nějak jinak, počkat. To budu muset vzít totiž z tamtý strany, to je jasný. Tady bych to možná zvládl, ok, počkej, já se tady nějak otočím přes to křoví, to je... Nebo na té louce tadyhle se otočím, to se zvládne. Jo, takhle tady zvládnem najet, ok, to bude dobrý. Super. Jo, ako, počkej, má to kolizi? Možná to nemá, jo, ono to nemá kolizi, takže to můžeme projet prostě skrz takhle. Jo, dobře, tak má to kolizi k vlečce, ok, takže já projedu jenom takhle vedle, jo, a ono to pobere obě ty řady asi, jo, takhle, ok. Takže já pojedu takhle vyloženě na kraji a musíme to projet akorát na milimetry, aby jsme netrefili tu vlečku v ideálním případě. My bychom si to sice mohli jakože složit tu vlečku, ale ona by měla být asi rozložená při té sklizni, takže já ji nechám rozloženou. Jak to vypadá, kde je teďka Uzi spal? Jo, on už je tady, no tak dobrý. On už je na konci, tak pohoda. Tak to můžeme přehodit ty vlečky. Tak, možná bude trošku pochybný to vozit za V3S-kou, ale se zvládne. Tak, já to hodím tadyhle. Tak. Super, jo, on je tam i animace toho, jak se to sklápí pěkně. Teda jak vysunem to kolo tam. Se to opřilo, ta vlečka. Tak schválně, jestli to bude i tady takhle vidět. Počkat. Jo, jak nám takhle vyjede. OK, pěkně. Tak já to rovnou vezmu z té strany. Těch palet je hromada, teda prken. No, těch prken jako... Počkej, to mě napadá jako jedna věc. Jako tady máme psaný, že těch prken, co tady máme, takže to má hodnotu 6,8 milionů. To je fakt hodně, ty kráso. Hlavně bychom tam dali opravdu malinko dřeva, jako extrémně malinko dřeva. Nebo takhle, dobře, byly to dvě plné vlečky, ale to bylo jenom nasekaný prostě, jako jeden strom byl pokácený a jinak takový mikrostromečky jsme tam pokáceli. Těch prken je fakt mraky úplně. A jedna ta paleta je 1000 prken. Takže my máme 200 palet prken. To si Mirek užije teda. Já to když tak pak dám na distribuci. Mám to hodit na distribuci asi jo, co? Aby se tam museli přeložit jenom ty prkna, co máme tady. Ale ty palety, co se by se jinak objevovaly, tak aby se neobjevovaly venku, ale rovnou se to z toho dělali ty palety, asi to dám, protože to by bylo fakt jako nahodně dlouho to překládat těch 200 palet. Takže to asi dáme, no. A uskladňování. Distribuování, tak. OK. Tak, aspoň to už pojede i. Tak, a tam můžou se tam přeložit ty palety jenom, co jsou tady takhle. Profi naloženo, taky možnost. Ideální. A z 10 prken bude 60 palet a 10 štěpky. My budeme mít 1200 palet. Už je výrobna plná na ty palety, počkej, cože? Wait. Jo, takhle. Jo, ona má kapacitu 180 000 litrů. Jo, a tady je 20, ok, dobře. Uvidíme, jak dlouho to bude tadyhle, počkej, 720%, tady je 6000 cyklů, těch 6000 cyklů je taky hodně, no, to je pravda. Jo, ono, i když se na to člověk podívá, no, vlastně, tak tady je to, že z 5 stromů, to znamená podle mě z 5 litrů stromů, máme 60 litrů prken. A i ty štěpky je z toho hodně, no. Hele, dobrý. Jak říkám, uděláme si pravidlo. Tím, že vlastně to ani farma diváku nemá, tak to budeme docela jednoduše hlídat.
Děláme si pravidlo, že nebudeme ty, ani ty prkna, ani ty palety nebudeme prodávat. Jinými slovy, budeme ze všech prken dělat jenom ty palety, aby v tom byl pořádek. A budeme prostě používat jenom na to. A ty palety, tyhle, ty, co tam máme, tak ty prostě použijeme jenom na ty výrobny. A vzhledem k tomu, že těch palet bude mít fakt hodně, tak prostě je to klidně potom farmě diváků, buď jim prostě něco, já nevím, klidně dáme z těch palet, anebo jim prostě něco prodáme za symbolickou cenu, protože toho fakt budeme mít jako mraky. Když budou chtít palety třeba na ty skleníky nebo něco. A co se týká potom další jako zásobování té pily, tak bych ji zásoboval až po tom updateu. A zatím bych ji už dál nezásoboval teďka. A zároveň si potom updateu potom postavíme tu pilu ještě z té platinovky případně, aby jsme dělali i třeba ty prefabrikované stěny a tak dále. Takže když tak zatím, kdybyste chtěli někdo od nás tam těžit dřevo, tak to když tak voste jenom na ten výkup dřeva, že se to bude jako přímo prodávat a už nebudeme zásobovat teďka tu pilu, tadyhle, tu, co tam máme. A počkáme potom na ten update. Tak, už spal to tam asi vykládá, předpokládám. Tak já pojdu asi naproti. Okej, to vyložíme. Tak, uvidíme, jak na tom tady ten chmel... Tyjo, to se taky docela, počkej, to se taky docela rychle zpracovalo. Ne, vlastně nespracovalo, protože chybí mám na materiály, vlastně, jo dobrý, tak to ještě vlastně nezačalo. Budeme potom muset koupit nějakou cisternu. Uvidíme, co se týká těch cisteren, jestli stačí jako jakákoliv cisterna. Počkej, já se podívám, jestli máme... Jo, my máme vlastně i modul, ale OK, do toho to nejde dát. Já se podívám ještě, není tam nějaká custom cisterna na to special? Jo, tadyhle, jo, OK. Takže nějakou z těchto cisteren budeme potřebovat. Ty kráso, no. Já bych ji asi zatím jenom půjčil. Jo, dokonce tady je konfigurace. Voda, mléko, nebo voda. Jo, to je super, jak se to i mění. To je peska, to se mi líbí. Že tady je voda, mléko, nebo tady máme takhle voda. Nafta, AdBlue, topný olej. Tekuté, hnojivo, herbicid a tak dále, OK. To je super. Co se stalo s tím pracovníkem, co to tam napsalo vpravo nahoře, to bylo možná něco od farmy diváků. Je to možný. Tak. Čekat. Chceš se prohodit už spal? Nebo to? Kam to jede? Ha, co to? Co se stalo tady? Počkat. To je zaměstnanec? Nebo? A jo, aha. OK, někam jel zaměstnanec pryč. Jo, dobrý. V zátku. Jsem se lekl, že ujede někam do vody. Tak. Čekat, musíme takrát rozložit. Já tady akorát ještě takhle rozložíme. A víte co, tak já asi začnu snížet teďka tadyhle. Haló, čeho se sekl? Jo, on se sekl. Tak proč jedeš skrz? Počkat, tak já zkusím poposunout, nebo já nevím. Tak to resetnem, nebo já nevím. Ty vole, to se ni... Aha, dobrý, to se tam seknu maximálně tak taky. Co? Co se stalo? Vůbec nevím, co se stalo, ale dobrý, je to vyřešený. Okej. Okay. Snad dobrý, já tady musím ještě to dosklízet tadyhle. Ty vole, on se sekl znova. Halo. No dobrý, to mi aspoň nepřekáží. Dali by se spojit ty dvě vlečky dohromady, asi ne.
No to nevadí, já zatím odvezu tady tu první vlečku, pak se vrátím pro tu druhou. Tadyhle. Není tam najmutej zaměstnanec, nebo něco? Není to najmutej zaměstnanec, tak vůbec netuším. Nebo už si spal, zatížil klávesnici cihlou a šel nevím pryč. Nebo nevím. Dík za tu vlečku v tažným usloupu. Ty jsi tady teďka byl, nebo ne? Já jsem byl pro jídlo. A... Tak možná... Tak to je dobrý věc. Počkej, tak co se stalo teda teď? Protože... Ty jsi tam trefil několik kůlů, já jsem tě odsekl a ty jsi instantně zajel do dalšího a rozsekal se sám. Nebo zabugoval znova teda. Respektive. A tu vlečku si tam odpojil ty dokonce. Jsem nedostatečně dal brzdu a nechal na ní tempomat. Aha, to bude ono. Ale já jsem tu vlečku neodpojil tam. Já mám pocit, že jsi si tam nedovez ty dokonce, ale nevím. Nebo si tam jel, nebo ono to jelo samo a posunulo jí to. Ale já jsem ji tam určitě neodpojil na tomhle místě. Podle mě, nevím už, ale já mám takový pocit, že si tam nějak odsunul ty možná, ale nevím. To už nevím. Víš, já ti nechám tady tu prázdnou. A kávy ložíme. Hele, další várka. Chvíle, já myslím, že máme docela dost teďka, ty kráso. To tak vypadá. Jo, to docela jde. To docela jde. Myslím si, že sklizeň byla úspěšná. Budeme teda muset ještě pár věcí tady dovozit a tak. Takže to bude ještě zajímavý. Možná bychom mohli, já vím možná, co potom bychom mohli udělat. Teoreticky bychom pak mohli udělat to, že asi se to nejlíp bude dělat s tou V3S-kou. Teoreticky bys potom mohl si nahodit tu předchozí nástavbu, tu, co jsme používali i na ty balíky, a mohli bychom na to naložit potom ty palety, některý, a třeba to se jenom sune, nebo to se dalo připojit. Jo, ono se tam dá i připojit, ok, tak pohoda, dobře. Tak dobrý. Tak já to připojím, já to tam vyložím vedle, nebo odpojím vedle. Tak. A mohli bychom vzít ty palety potom nějaký. Teda nevím, jestli už budou vyrobený. To uvidíme. Kolik tam tak může toho topního oleje být potřeba? Já jsme to jako zbytečně nepřehnali. Počkej, já se podívám. Je tam potřeba 30 kustů. Takže kdybychom tam dali k tomu, k týhle várce plácnu prostě třeba nevím, 20 000 litrů, tak by to asi mělo být OK. Něco takovýho. Takže tím pádem nám stačí určitě ta malá cisterna teďka. Já už teda nevím, kolik má kapacitu, ale jo, ona má 8 000 kapacitu, jo, aha, jo, takhle, tak to bychom museli jet třeba dvakrát, třikrát. Jo, tak to je otázkou, ale jako asi nám bude teďka stačit, protože k tomuhle bychom museli zase půjčovat ještě nějaký táč. Sice bych se rád nějakým táčem projel, ale docela by se to prodražilo. Takže asi vezmeme prostě teďka tuhle stu a já ji jenom půjčím. Jo, tady máme nafta, AdBlue, topný olej, ok. Tak, půjčíme. Víte co, já nechám asi i ten sklízeč rovnou, protože to je zbytečný taky vozit asi tam. Jako jo, no. Mimochodem, kdybychom chtěli pak nějak časem jakože budovat nějakou farmu, tak teoreticky by se to dalo i někde tady. Jako jo, no. Jo, teď to počkat, ještě nějak jako dobře odsunout, dobře z toho vyjet, dobrý. Třeba přes jako někdy výhledově časem, tak třeba představa koupit tady tu louku a udělat si okolo nějaký jako přístřežky by se možná dalo, no. A hlavně tady máme i to dřevo, že jo, takže tady to máme ve výsledku docela hodně. To pole máme trošku dál, ale jinak jako máme docela dost věcí i tady, takže by se dalo taky docela vymyslet potom. Tak a já teda potřebuji teďka pro ten topný olej. A ten topný olej by měl být tady z rafinérky nějaký asi, předpokládám teda. Je to tady přímo jako ty nějaká z těchto rafinérií. Že se to tam někdy nakupovalo, tohle jsme ještě taky neskoušeli nakupovat.
to záleží. Tak, počkej, mám to zjít touhle, já to vezmu tady tou pochybnou cestou, nebo počkej, to projde tam. Nevím, uvidím, já to vezmu tudy. Sice mám pocit, že to je spíš chodník, ale třeba mě nikdo netrefí za to, že to beru tudy. Možná. Kamo, tak to pořád píše nedostatečná kapacita pro prkna, ty krásy. Možná to bude lepší posunout bokem. Když možná, že to je teďka, že se s tím jiné, proto možná je proto, že se tam teďka s tím manipuluje, nevím, záleží. Ale kdyby to tam pořád psalo, tak když tak uděláme to, že to posuneme za tím bokem, aby to jako to tam pořád nemuselo psát. Jo, tak asi to bude lepší posunout mimo tu značku, no. Aby to tam pořád nespamovalo. Tady sice, já už jsem se řekl, že mě nepustí závoda kvůli tomu, že tady je jednosměrka, tak určitě já to tady švihnu tudy, že jo. Se nikdo zlobit nebude určitě. Tak teď to, hele, teď to určitě můžu dát plný tu cisternu. 100% ne. Tak nevím jestli, počkej, já to musím otevřít výkon nebo něco. Počkej, zahájit plnění, jo, můžu zahájit plnění. Teď se budu, kolik to bude stát. Snad to nebude stát nějak extrémně moc. 203 tisíc, dobrý. Tak jsme dali 200 tisíc za topný olej, pecka. Tak já to teďka vezmu, jo počkej, já musím vlastně jet. Teď úplně, jo až tam dolů zase, tyba, tak to se hezky projedem. Tak, dáme tadyhle vyložit ten topný olej. Když se nám tam odráží ty světla, to je hodně cool. Dobře. A teď už nám tam teda chybí asi jenom ta paleta, že jo? Jo, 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 teď už nám tam chybí jenom ta paleta. A bude se to moc vyrábět, takže super. Ok, ok. Když se potom hodí ty palety. Uvažuji, jestli mám jet ještě s jednou várkou toho topného oleje. Ale možná jo, možná jo. Když už máme tu cisternu půjčenou. Napříč celou mapou jsou mělké průjezdy řeky a že skrz ně i zaměstnanci jezdí a tady najednou Grand Canyon. Cože? Co se tady stalo? Halo? Doufám, že je tam ta naše paleta. Otázka je, proč vůbec zaměstnanec jel tudy a nejel po silnici. Tak sláva, konečně jsme tady, já tady dovezu konečně další várku toho topného oleje. Tak a to si myslím, že bude asi stačit, jo. To asi další várku už brát nemusíme snad. Doufejme, doufejme, tam budeme mít teďka 16 000 litrů. Takže když dáme, čekat 75 575, to jsem co, počkej, what the fuck, ještě jednou, reklamace. Jo, 22 000 litrů budeme potřebovat asi. OK, takže jako hodilo by se ještě pro jednu várku zajet. OK, tak já teda asi ještě mezi tím jednu várku vezmu, no, to tam už nevleze. O, jako ne celá, no. No, tak to zatím necháme takhle. Ať nevozíme pořád tohle a to asi stačí. Já tu cisternu asi vrátím. Pro tenhle moment. Ale můžeme asi vrátit teďka. Pojďme se do ty V3, aby se mohl úspěšně doručit tu paletu, dobře. Dobře, dobře. OK, díky, díky. Jo, a počkej, já jsem chcípl motor. Tak, krása. Tak slavnostně ano, tady budeme mít ty palety, takže výroba se bude moc rozjet, tak pěkně,
Okej, okay, no a... Myslím si, že by teďka to mělo být už v pohodě. Já se jen podívám ještě. Tam na tom ty výrobny jako jsou. No, já myslím, že... Sice to teda samozřejmě těch palit potom se bude asi hodit víc, ale už to jako jede. To je hlavní. Samozřejmě ono se to za chvilku asi jako vypotřebuje, nevím jak to bude potřebovat ty palety, no jakože míň, ale než to ostatní, ale moc dlouho to nevydrží, pořád bude potřebovat jako třeba nevím pět třeba ještě jako těch palet, dejme tomu, ale to se vymyslí. Tak dáme, já to dám teda do 7. Tak to když tak přijměte, tak a co se nám vyrobilo mezi tím za noc? Jak to vypadá tadyhle? Uvidíme, kolik toho tady bude. Máme chmelenku, OK. Jo, ty vole, pěkně, OK, toho tady je docela dost. Chmel sušený tadyhle. Máme přímo tady. OK, a já se ještě podívám. Já bych se vlastně mohl rovnou podívat tadyhle. Za prvý. Kolik to má hodnotu? Nebo za kolik se to prodává? Nějakých jako 900, 800 a tak, no, OK. Takže jako dalo by se to prodat. Když si spočítáš útratu za topný olej, vyplatí se to vůbec? No to nevím, těžko říct no. To si nejsem jistý. Ale ono je to hlavně myšlení na to, že by to člověk... A jako my tam máme ještě toto, my tam máme ještě... To tady teda teďka nevidím. Tu chmelinku, ale to tady ani není vyloženě vypsaný v tady tom. Takže to jako uvidíme no. Ať to nedopadne jako Farnaxa 19 Production, že by tam úplně brutálně vydělával cukrovar, ideální. Úplně business okolo cukrovarů pokračuje. Každopádně já bych asi vzal nějakou misi klidně teďka. Počkej, proč mám zase rychlost na 5? To ne, já to zpomalím ty vole. Teďka momentálně aspoň. Já bych zkusil nějakou tu misi. Ať tady... I mise nějaká na balíkování. Ta 20, jako ta 21 by se asi zvládla, to má kolik? To má o trošinku víc než to naše pole, no o trošinku, to zase úplně. 1,5 no, takže to 13 a 34 a já to vezmu normálně to, já to vezmu normálně i s tou technikou. 13 i 34. A víte co, teď prostě poberem normálně to všechno. Kamu to je nějak moc techniky, teď se to tady úplně rozsekalo, vtf. Co se stalo? Jo, ono se to buglo na sekačku, no to je skvělý. To je skvělý. A můžeme se do toho tady vrhnout klidně. Dobrý, oficiálně posekáno. To nám krásně vychází. Tak. Dalo by se s tím určitě sekat, teda pokud by to šlo, předpokládám, že šlo, dalo by se s tím ještě sekat na tý 34. Každopádně já to pro teďka asi nechám.
OK, ale pro dnešní videjko z Farming Simulator 22 z druhé multiplayer série, to bude všechno, já vám všem děkuji za sledování tohoto videjka, pokud se vám video líbilo, tak hrozně nezapomeňte odnotit lajkem, pokud byste chtěli být informovaní o další tvorbě na kanále Gamekeeper.cz a dalších dílech, nezapomeňte si tady určitě hodit odběr a zároveň taky v popisku videa samozřejmě najdete všechny důležité odkazy na sociální sítě, na Twitch, kde živě streamu a také najdete v popisku videa i odkaz například na GK.cz e-shop, kde najdete náš merch, nebo tam případně najdete i odkaz na hosting, na herní hosting od Nitrada, od kterých máme i hosting právě my na tadyhle ten server pro tuhle tu sérii. Takže kdybyste chtěli i třeba nějaký vlastní Farming Simulator server, moct si tam zahrát s kamošem a nahodit si tam nějaký svoje mody, nějakou svoji mapu a tak dále, tak najdete všechno v popisku videa, odkaz na tadyhle to. OK, samozřejmě tam najdete v popisku videa i další odkazy na třeba i náš Discord, kam se můžete přidat, nebo případně taky můžete podpořit další tvorbu na tomhle kanále i pomocí YouTube členství. Díky všem YouTube členům a samozřejmě YouTube členové od stříbrné úrovně, čili stříbrní a zlatí členové můžou i hrát na tomhle Farming Simulator serveru, stejně tak jako Twitch subové. Dobrá, každopádně, já se s vámi loučím, mějte se, uvidíme se příště a čau.